náš masopust, nevím, kolikátej už to je, ale samozřejmě, že se povedl, protože je krásný počasí. Letošní téma jsme měli z pohádky do pohádky, aneb konec vodníků v Bečánově, čili v Obecnici. Ovšem, vodníci zde nekončí. Naopak mám pocit, že se zrodilo tolik vodníků, že tady zůstanou ještě na rybníkách všude. Co bychom k tomu ještě řekli? Samozřejmě tradičně jsou jitrničky, prasečí polévka, co by tam ještě k tomu bylo? Pivíčko, no a lumpárny, které dělají samozřejmě všechny masky. Vodníků tady byly haldy, šmoulové a tak dále a tak dále. A naše děti chytali tady rybičky, to je vidět, to určitě tam někde uvidíte. To je takzvaný bohoušouka při rybřík a s tím sporybným nervem jsme to dělali. Akorát, že ty rybičky bohužel nejdou chytat, protože se nám nepovedly háčky. No a jinak se masopus poved, samozřejmě večer ještě budeme pokračovat.